Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Rob a vítejte zpátky u hry A Plague Tale Innocence, kdy se ke mně připojujete ve zvláštní chvíli. Je to moment, kdy nás opustil Hugo. Nám se podařilo získat mu zázračný lektvar, který by ho měl vyléčit a makulu zahnat. Nicméně je otázka, jestli k tomu došlo. Je otázka, jestli lží, kterou mu Amicia sdělila v minulém díle, se něco nestalo. Bůh ví, co se v Hugovi probudilo, protože já si myslím, že to je věc, která je dost nepredikovatelná věc. Nevíme, jestli Hugo, nebo respektive jaká moc v něm třímá vzhledem k historickému charakteru téhle nemoci. Nicméně to jsou otázky, na které jdeme získat odpověď, dámy a pánové. A jdeme na to hned. Takže ano, pokračujeme dál. Pokračujeme dál v našem příběhu. Stop. Go on. Hugo! A my na to přijdeme. My jsme na tom zvybavení. My jsme na tom zvybavení úplně na hovno. Tak to není moc dobrý. Pojď. Nahoru. Teď nás to vede tady přirozeně nějakým koridorem. Já doufám, že Hugo ovládá ty krysy. Doufám, že ovládá něco. My jsme ve městě. Co je to za kouzla? Co je tohle za kouzla? Hey, wait. Did anyone see a child come through here? Please. Oh, Amicia. Are you feeling better? How is the little one? Clavi? Is that you? Have you seen Hugo? Did you shout at him again? No, absolutely not. Times are hard enough already without you two arguing. But we weren't arguing anymore. Amicia, a child never runs away without a reason. Open the door. I'm going to find him. All right, but be careful. An ill wind is on its way, Amicia. Co je to za kouzla? Co se to tady děje? Co se to tady děje? Dítě tady samá krev, mrtví zvířata, lidi. Tohle není dobrý, tohle je hodně špatný, tohle je moc špatný. What is going on? Amicia, I've been waiting for you. Come with me. Laurentius? Is that really you? Where is he? Tohle ne. He's gone. I knew this would happen. I did take care of him. Then why did he leave? I don't know. I did everything I could to protect him. Even horrible things. It is easy to spill blood, but to love, to protect. I'm going to find him. Then go and pray there is still time. Mommy, I hear a noise outside. Hugo, that's him. Je za dveřma. My jsme v nějakém špatném snu. Mother? Jsme na svém hradě. Yes, mother. Your brother's here. How is he? If he's back, it's because he's not very well. But I did everything. You hid the truth from him. But his emotions, Amicia. I warned you. Let me see him. He doesn't want to see you. Who are you talking to, Mommy? I have to see him. He doesn't need you anymore. That's a lie. Go on then. See for yourself. Okamžik pravdy. Tohle je okamžik pravdy. Dveře se zaklaply. Ahoj, Hugo. Hugo, are you all right? No. What's the matter? Why did you leave? Why didn't you tell me Mommy was alive? It was for your own good, Hugo. That's not true. You didn't want me to know. Don't say that. You're jealous. Jealous. Let go of me! Hugo, no! A to je přesně to, o čem jsem mluvil, z čeho jsem měl obavu. Tohle se Hugovi nelíbí, tohle se Hugovi hodně moc nelíbí, dámy a pánové, a mně se to taky nelíbí. A víte co? Já Huga úplně chápu. Úplně chápu, co je špatně. Where are you?
Dobře, tady už jsme byli. Další cesta. It's him. Hugo. Let me go. He's there. Thank you. Stop shouting. Where's your sister, eh? I don't know. Yeah, she would make a nice little bonus on top. Laugh while you can. What was that? It's the second time. Hey, there's somebody here. No tak do prdele, když jsem to trefil, kurva. Já jsem blbě hodil tamten, já jsem myslel, že ho to zabije, kurva. Když ti prostě trefí něco zápalného do obličeje, tak si myslím, že by tě to mělo zabít, nehledě na to, když je v tom kamen, ne? Co to kurva je? Ale tak, OK, jako v pohodě. Já se s tímhle s tím vyrovnám, protože už jsme to posrali v mnohem horších případech. Každopádně navolit si kamen, výborně, navolit si kamen. He's there. Thank you. Myslím si, že jsme prošli trošičku sebepoznáním a trošku svědomí. Jsem tu, Hugo. Jsem tady, kamaráde. Neboj. Jenom provedu looting? Ne, tak neprovedu. Dobře, pojď. Are you alright? They didn't hurt you, did they? No. Why did you go off like that? I heard mommy. She was calling me. It must have been a nightmare, that's all. I really thought it was her. She was in pain, and... She can't feel pain where she is now. We talked about this. But... Nelži. She's gone, Hugo. You have to accept it. Let's go back. Nelži. We must get back to the castle. Kytička. Look, Hugo. It's a daffodil. Do you want it? Jo. Of course. Ano, chci. Too cross, are you? I was scared, Hugo. Me too. Well, it's over now. Lady Daffodil will watch over us. Yes. Narcis. Říká se, že tato květina se zrodila z ostatků narcise, bájného krasavce, který se utopil v tůni, když se nemohl namažit pohledu na svůj vlastní odraz na hladině. Proto je také symbolem sobectví a sebestřednosti. Navzdory jedovatosti, jež je známá již od dob dávno věku, se v řadě evropských zemí používá při léčbě nádorů, epilepsie a vypadávání vlasů. S různou mírou úspěchu. Nicméně, myslím si, že to je docela dost trefný, tedy najít si narcis v momentě, kdy jsme vlastně tím, že myslíme v uvozovkách trošku na sebe, jenom na to, aby jsme nemuseli někoho zachraňovat, jak bych to řekl. Mami, I miss you, it's mommy. What? No, you're not going. But why? Let go of me. A to je to, o čem mluvím, myslíme na sebe. I'm coming, mommy. Come back. Rychle, běž za ním, Amicie. Běž za ním. Prdele, to dítě běží strašně rychle. No, Hugo. Špatně, do prčic. Kapitola 14. Krvavé pouto.
Já úplně nevím, co k tomu mám říct, tomu, co se odehrálo, protože mi to přijde naprosto fenomenální. Dámy a pánové, na tohle si udělejte názor sami, protože kvality téhle hry stoupají s každým okamžikem a s každou odehranou minutou. Fenomenální. Absolutně fenomenální. Can I go and see my mother now? Only the Grand Inquisitor may say. But you told me. My words are of no importance. Only those of the Grand Inquisitor. But be sure, you are very precious to him indeed. Nepřipadá vám ten alchymista trošku jako Floki z Vikings? Hugo, Krysy, ale nás poslouchaj. A my hrajeme za Huga! My hrajeme za Huga! No tak to je masakr tohle, dámy a pánové! Oh, tak pojď, Hugo. To je tak roztomilý tohle. No to je boží. Ty ručičky, ty noži. No. Stop. Nights in a row I've been on Episanguine duty. When's it gonna end, eh? Pippa. The hour of the conjuration approaches. But think of Vitalis. Your ordeal is nothing compared to his. Okay. Opatrně, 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 opatrně. What was that? Nic, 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 nic. Strange. Vůbec nic se neděje, je to absolutně v pořádku. Hezky na druhou stranu. Tady se schováme. V pohodě, v pohodě, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Jen to naber hezky. Jen to naber. Takhle za něj. Nejbat se. Schovej se, Hugo, schovej se, Hugo, schovej se. A já vidím kdy. OK, už to chápu. Dobrý. Rozumím tomu, rozumím tomu. Už vím, co mám dělat. Takže, hoď to tam. Nebylo by jednodušší si sundat na to tu zbroj? Rychle, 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 rychle. Zalez tam, zalez tam. Šikovnej kluk, ty seš tak šikovnej kluk. A míči najdeme, neboj se, a míči najdeme. Oh, it's so big. Where's mommy? Material of materials. Gold unique. By breaking you, I clear your way. The way to the blood of the chosen one. Tak jo, půjdeme za tímhle s tím. V pořádku. Jakýsi inkviziční alchymisti, řekl bych tady. Pokud se nepletu. Vypadá to tak. Tak, hezky pod stolečkem, Hugo, šikovný. Co to je? Medicus. How has today's refining gone? The quality is excellent, but the mass of raw episanguis is decreasing. Our harvesters are being decimated by the rats. Do your best. What? The life of the Grand Inquisitor depends on the quality of the distillate. Dobrý, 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 dobrý.
Bojů, go, nic se neděje, dokážeme to. Hezky tě dostaneme kamici. Tak, já jsem se chtěl podívat někam, ale nestihl jsem kam. Nevadí. Tady jsme dobře schovaní, tohle je dobrá schovka. Tak, kam půjde, počkáme si, až tady ten vyleze. Tak jo, možná to stihneme. OK, dobře, takže nic, teď nevím, co mám dělat. Už to vím a je to v pohodě. Tak jo, rychle. Tak, dobrý. Tak, tady pod strojem, vůbec netuším, kde to jsme, ale v pohodě, Hugo. Protáhneme se. Pozor. Ou, lahve. Velice opatrně na ty lahve. V pořádku, kamaráde, v pořádku. A do s tím. Nevadí. V pořádku, kamaráde. Vůbec se tím netrápím. Je to úplně v pořádku. Dobrý. On tam jde něco štrutat. To je v pořádku. No? Tak a my půjdeme tady tudy nahoru, že jo? Že jo? Šikovnej kluk. Přikrť se. Jenom hlavičkou takhle vykoukni pomaly linku, dobrý? Dobrý kamaráde. Dobře. Teď to vymění. Nahoj to tam. Ou, tamhle to je blbě. Opatrně. Je to strašně křehký to sklo, ale v pořádku jsme proklouzli, trošičku jsem měl obavu z toho. Z toho rytíře tam. Po těžko hoděnce teda. Já si myslím, že to kretén, abyste měli předávkovat. Do prdele. OK. Takže takhle ne. Úplně napřímo to nejde. Takže počkáme, než tenhle ten to vymění. Tamhle tu... Ne, to je blbost, nejde to. Tak. Vylej tu břečku. Saď tam další a jedeme. Pozor na ty lahve, na ty lahve. Pohodičce. Jednoduše se tady takhle protáhneme, je to dobrý, jako předtím se nám to podařilo. Tak, za tyhle soudky, Hugo. OK, takže jak tady ale? Až tamhle ten bude vzadu.
Dobře, tak takhle to taky nepůjde. Teď jsem úplně nevěděl, kam mám jít. Vím, že jsem se trošičku zasek, ale už dobrý, tohle to už máme najetý. Aha, už to vidím, už je to v pořádku, už to vidím, už vím kudy. We have almost reached the objective. I hope so, because that's all we'll be able to produce. It is already a miracle that Vitalis' body can take such quantities of Episanguis. His faith protects him. It protects us all. Something's over there, I'm sure. No prdele, jak je to možný, kurva? Jak je tohle, kurva, možný? Hey down there. The distillate is thickening. It will soon be necessary to change the filters and scrape the tanks. Easy. Teď už to bude v pohodě. Ano, OK, třikrát jsem to posral, v pohodě, do třetice všeho dobrého. Do čtveřice, nebo do pati, no to je jedno, dáme to. We have almost reached the objective. I hope so. Because that's all we'll be able to produce. Do prdele, vole, jak to, že tenhle kretén mě vidí? Jak to, že mě tenhle kretén vidí? Jak je to možný? Jak je to kurva možný? Vysvětlete mi, jak to, že mě vidí. Může mi to někdo říct? Může mi to pro boha někdo, prosím, říct? Protože tohle není normální. Tohle absolutně není normální. 20 barrels. We have almost reached the objective. I hope so. Because that's all we'll be able to produce. OK, takže co on udělá? Loupe brambor. His faith protects him. It protects us all. Takže. Teď. Do píči! Tak ale kurva! Kolikrát já tohle z toho budu dělat, pro boha? Tohle není normální. We have almost reached the objective. I hope so. That's all we'll be able to produce. It is already a miracle that Vitalis' body can take such quantities of Episanguis. His faith protects him. It protects us all. Aha! Takže až projde... Projde. Běž pryč. Běž někam do hajzlu. Tak a ten náš se otočí. Je to tam. You on the list? Yeah. I'll be on the square in front of the cathedral. Oh, so you'll be right next to the Grand Inquisitor. Dobrý, Hugo. Už jsme to posrali několikrát, takže v pohodě. End of the bite. It's going to be quite a party. Neboj se, je to v cajku. Já jsem posranej. Víc než ty. Patrně, dobrý kamaráde, dobrý, hlavně se o nic nespal. Dobrý. Úplně v pohodě. Hezky nahoru tady po schůdkách, dobrý. Hezky, běž, kamaráde, běž.
like Millie. Check it out. Dělej. Pod stolem hezky. Správně. Jako stín, Hugo, jako stín, je to dobrý. Jsi šikovnej kluk. Wow, OK, tak jo. That's enough. I demand to see Vitalis now. The Grand Inquisitor is very busy. Busy? I am the Archbishop. I represent the Pope. Monsignor, the mission of the Grand Inquisitor is sacred. His mission was never approved by the Church. A já jsem si to myslel. Here only heresy and occultism. And you, you all follow him on this infernal road. Measure your words, Excellency. Your rank should make you more cautious. Madness. Don't listen to them. The most important thing is mommy. Jo, teď já už jdu, Hugo, v pohodě, já už jdu, já jsem, mě to jenom jsem rozvědavej, no, chápeš. A ty jsi taky rozvědavej, malej kluk, popravdě. Tak jo, jdeme. Žádný běhání, takhle hezky po špičkách, přesně tak, jak jdeš. Ke zdi, jsem, ano. Do stínu. Do prdele, já jsem se malem posral. Správně, Hugo. Správně. Přikrť se trošičku, jenom. Pohoda, klídeček. Tudy nemůžeme. Dobře, tak co pak je tady dole? Co tam vidíme? Socha, ale žádný pohyb, žádnýho pohybu jsem si tam nevšiml. No, jednostní. Rychle, tady to prolezeme mezi knížkama, výborně. The text clearly mentions the ascension of a child during the great plague of Justinian. I knew it. The Roman nobles isolated him from the people and worshipped him in secret. Maybe an ancestor of Hugo de Rune. Continue. They're talking about me. Klidu, Hugo, v klidu. Úplně v pohodičce se tady proplížíme. On si bude jenom číst, je absolutně v pořádku. By freeing the country from the Bight, the Grand Inquisitor will gain the adoration of the people, and with it, unprecedented political power. Archbishop Gautier's presence here says a lot. The Pope's court is worried. And so they should be. Serves them right for not intervening earlier. Huh? That can't be. Do prdele. Byl jsem moc rychlej. V pohodě. Další všimnutí. To už máme párkrát za sebou. Beatrice, maminku, ne, amici, co jsem to povídal, já jsem říkal amici předtím, Beatrice hledáme. Prdele, maminku hledáme. The prima macula, on the cusp of the first threshold, devours the lost carrier, or walks beside the one who tames it, master or slave, order or chaos. But how can we be sure? It does seem something's there. Není. Nic tu není. So? Huh? It can't be. Do
prdele, kdo to bylo? Co to bylo? Kdo to byl? Vždyť si mě nikdo nevšimnul, když to... Přece se sfouklo, sjelo to dolů. No tak já nevím, já jsem idiot. Tyhle plížící akce, kurva. Tyhle plížící akce. The prima macula, on the cusp of the first threshold, devours the lost carrier, or walks beside the one who tames it, master or slave. Order Beatrice de Rune's research texts are all coded. How can we be sure? I give up. I have some good news. They finally moved her to the basement. So she's going to crack. About time. Mommy. Tam je. Tam je, Hugo, to dokážeme. Hned tak tady tyhle špinavý nohy půjdou pryč. Fuj, to jsou úplně hrozně nechutný špinavý nohy. Běž, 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 běž. Tak tam je ještě ten sráč zezadu, kurva. OK. Beatrice de Rune's research texts are all coded. I give up. I have some good news. They finally moved her to the basement. So she's going to crack. About time. Mommy. Dobrý. Tohle začíná být čím dál tím náročnější, začíná mě to frustrovat, už aby to skončilo. Jako ze začátku fajn, bylo to roztromilý, ale... Jsi šikovnej, seš. To jako ne, že ne, ale ty vole, já už z toho začínám být úplně v prdeli, Hugo. Tak, dolů, běž dolů, běž dolů, tohle je hrozně náročný, do prdele. She's in the basement, they said. I have to keep going down. Dobře, ale kde to je? Kde to je? Je možný, že to bude tady někde? Vůbec netuším. Co? Tady? Ne? Asi ne. Asi ne. Takže tady taky ne. To je jenom nějaká královská hrobka. Dobrá. V této části katedrály to teda není. Jo, to je. Batman, who is he? Nevím, Hugo, nevím. Doufejme, že to bude OK, Hugo. Doufejme, že to bude OK, tohle. Oh. Grand Inquisitor, the Archbishop has arrived. Perfect. Bring him in. Vitalis. Hugo, budeš jediný svědek. Dávej pozor, pořádně. Your journey went well. Now spare me your niceties. We grow tired of your little game, Vitalis. A game, Archbishop? Can a game change the future of the world? Listen to yourself. You have completely lost your mind. And all this is... If I may, it's important. We have the blood of Hugo de Rune. Have you tested it? Yes. Alas, Monseigneur. The boy should have reached the first threshold already, but... It seems something in his blood has slowed the process. The macula is still in its original state. No matter. If the books are correct, my blood and his will be bound. When he reaches the next threshold,
I shall reach it with him. Proceed. Už má gangrénu, ne? Nebo co to je? That's enough. You play the martyr. But allow me to tell you the truth. You are a vile heretic driven mad by power. The Pope considers you a threat. Vitalis Benevent, you are to be excommunicated. One can excommunicate a man, Archbishop. But not a saint. Your Inquisition is over. Meaning that a new era commences. One where puppets such as yourself will kneel and beg me to save them. He is with us. Very good. Go and see whether Beatrice Doreen has regained consciousness. He's scary, but I have to follow him. Why does she keep resisting like that? We have the same goal. Both fight the plague. Only our methods differ. The daughter is making the same error. Stupid. But the brother, he is unique. He might understand. Unique? I'm unique? At ease. Ad ignem. Ad lucem, sir. So, you saw the Grand Inquisitor? Yes. The blood of the carrier flows through his veins. The conjuration will take place. Splendid. The end of the plague is nigh. Indeed. But do not lower your guard. Běž, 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 Hugo, běž, prosím, běž. Sleduješ nejnebezpečnějšího chlapa v celém regionu, možná celý zemi, ale to vůbec nevadí, dokážeš to, ty to dokážeš, ty to dokážeš. Hou. A jsme venku. Congratulations on capturing the child. We've been after him for weeks, and then he simply turns up. Hey, I can't see what it is. Home. Já nevím kam šel, řekl bych, že tamhle. Let's go and have a look. Do prdele, tohle jsem postral, už jsem se do toho moc zamotal. Pardon dámy a pánové, ale Do prdele. Lord Nicholas. Congratulations on capturing the child. We've been after him for weeks, and then he simply turns up here asking to see his mother. It seems he has a sense of humor. That he won't be keeping for long. I have to go and see his mother myself. What's he going to do with her? Či... Tak jo, zkusíme to z druhé strany, úplně z druhé strany.
takže ne. Nicholas, congratulations on capturing the child. We've been after him for weeks, and then he simply turns up here asking to see his mother. Huh. It seems he has a sense of humor. That he won't be keeping for long. I have to go and see his mother myself. What's he going to do with her? Klid, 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 klid. Tohle je náročný, tohle je hodně náročný, tohle je hodně náročná epizoda, sakra, tohle plížení mě ničí. Jakože hodně. As I was telling you, this guard was devoured, but not completely. His bones were cut up and taken away by the rats. For what purpose? To incorporate them into that material we find everywhere. You mean their nests? They use our dead to build their nests. Precisely. And if we do nothing, at the rate the dead are accumulating, the nests will eventually join together to form one giant nest. It's just a matter of time. So let us pray. That Vitalis' conjuration ceremony will indeed take place. Where is he? I won't find Mammy without him. Oh. OK, takže tudy to asi nebude, dobře, tudy to asi nebude. Oh no, another way, quickly. Captain, I was told that the carrier of the macula is here. Dobře. The child turned himself in this morning. Apparently there was a disagreement with his sister. Tak jo, pomalu. To mě do prdele uvidí, ne? Pomalinku. Go, krásně si tudy proklouznul, nádherně si tudy proklouznul, dobrá práce. Tak, sem. OK, tady dolů. Hey, there's something there, I'm sure of it. Let's go and check. Ne. Je to v pořádku? Plně v pořádku, nic se neděje. Tell me. Why can't I hear you like the others? Seeing as we have to transport them. You have nothing. Time to move on. OK, a co když mě uvidí tenhle ten? Neměl by mě vidět asi nikdo, ale ten chlap je tam zavřený. Těžko říct. Co kudy kam?
me. What's wrong with him now? Hey, die quiet. Do prdele. Je to v pohodě. Je to v pohodě. Tell me. Why can't I hear you like the others? Seeing as we have to transport them. You have nothing to fear from them. Meticulous crossbreeding and a little alchemy has tempered their instincts. Not to mention a radical change of diet. Good. Hey, kid. Help me. No. Help me. What's wrong with him now? Dobrý. Savor this respite. Your death is not an end, for your blood shall nourish a new race of angels. They shall be your children, your bride. It's horrible. Dobře. Rychle se otočí. A jsme ve sklepení, a jsme ve sklepení. Do díry. Rychle do díry, prolez tam, Hugo. Nicholas go past. That the rune woman is gonna suffer, I'd say. Serves her right. Such an educated woman. She should have joined our side. Oh, she's way too stubborn. But no match for our torture. Učitel je pěkný. It must be near. Vy víte co. You wouldn't like it out there, believe me. At least here your carcass can still be of value to our alchemists. Think yourself lucky. Oh, bastard. Dámy a pánové, vypadá to, že se blížíme k Beatriči, naší matce. A já osobně si myslím, že než se k ní dostaneme, nebo respektive to, co se s ní děje, si necháme na příští epizodu, protože tohle je to sakra. Není to vůbec jednoduchý, ono se to možná trošičku zdá, ale je to dost náročný se tady proplejtat mezi těma lidma, aby nás nevěděli, protože oni jsou dost jako, nejsou to pitomci žádný. Každopádně, dámy a pánové, příštím díle nás čeká možná trošičku rozpletení našeho osudu a osudu našich hlavních hrdinů. Každopádně, do té doby se na vás velice těším a tohle to byl Plague Tale Innocence.